More, co dělám? Nevím. Spíš já se tady ptám sebe, proč tady ten lol vůbec hraje. Ale do píči! Kamo, chápeš? Já se třeba na každý 30. pokus dostával na straight fly, hej. A teď už uběhlo 160 pokusů a ještě jsem se k němu ani nedostal. Mure, nelaguj se, protože to laguje, to je nenáročná hra. Já to nechám. Počkej. Let's fucking go. Oh, yes, yes, 130, let's go. Fuck yes. Jsem ti říkal, že dáš 140. Fuck yes. Říkal, že dám, vole, že dám 180. Kámo, mohl jsem trošku víc, jsem nakonec zmatl, protože došlo mi nějak zhruba, že mám nějak 130 a byl jsem úplně zmatený, jsem nevěděl, jak reagovat. Ty vole, docela legendární rán.